Třetí gólka na ně střelí hráč číslo 27, Darek Heisman. Čtvrtý gól Kadaně střelí hráč číslo 33 Jaroslav Kůz. Mezi družství HC AZ Havířov 2010 a
SK Kadaň po třetinách 0-1, 2-3, je to Utkáň 2-4. Dneska domácí porážka z Kadaní určitě bolí, kde hledat ty příčiny? Určitě nastavení v hlavách. Já si myslím, že hráči celý zápas pracovali, byli v pohybu, nicméně my jsme si řekli na přípravě na utkání, co je potřeba, na co si musí dát pozor a občas nastávaly situace, kdy jsme vypadli z role a soupeř dneska přijel v tak silné sestavě, že prostě každou naši drobnou chybičku v obraném pásmu nekompromisně potrestal a to byl jednoznačný rozdíl mezi těma dvouma mužstvama. V podstatě téměř všechny branky obstarala jedna lajna soupeře. Byl to ten klíčový rozdíl v tom dnešním zápase? Tak jednoznačně, my jsme dneska takhle kompaktně nehráli, oni ukázali obrovskou zkušenost, ukázali ti kluci, že o sobě vědí, navíc takovej hlad po gole a oni si dneska ten zápas užili. My jsme se na to připravovali, že ta zkušenost tam bude na těch hokejkách a prostě říkám, bylo tam místo půl metru, metr prostoru a hráči tohoto typu a kalibru jednoznačně trestali. Pane trenére, v první řadě velká gratulace, uspěli jste dneska v Havířově, získali jste 3 body. Děkuji. Jak jste viděl toto utkání? Tak my jsme se na to připravili, po utkání s Benátkách s nás něco spadlo, nový vzduch určitě přinesl návrat Jardyku se po zranění a příchod Marka Račuka, takže takové trošku vzduší se uvolnilo a řekli jsme si, že prostě to, co se nám stalo s Benátkama, zkusíme odčinit tady a udělat pro to maximum. Ten tým s tím obrovským odhodláním se měl, ovšem samozřejmě jsme respektovali sílu Havířova. Ti doma hráli do té dobře, ovšem jak se ta soutěž blíží k závěru, tak ta domácí výhoda se tak jako trochu smazává tím psychickým tlakem a my jsme s čím jsme sem přijeli a to, co jsme chtěli hrát, se nám dneska povedlo od první minuty, samozřejmě pomohl tomu náskok 2-0 a určitá trpělivost a myslím, že od Honzy Strmeně až po posledního útočníka. Dneska jsme odvedli zodpovědný kvalitní výkon a nelze si než přát, aby se nám to podařilo i dál doma. A i doma ukázali slušný výkon a jinak děkuju za korektní zápas, kvalitní zápas a uvidíme.